Já jsem začal v roku 1942 v 11. letech jako žák fotbal hrát tady, no a hrál jsem ho, jak se říká, až do roku 58, kde jsem měl úraz. No tak jsem si dal na rozhodčího, funkcionářil jsem jako v oddíle, a i v České Třebě jako od začátku. V roce 63 velký turnaj uliční a i vesnických oddílů, kdy jsem z popudu fotbalového oddílu zorganizoval tyhle ty všechny uliční mužstva. Hrálo se to 3 měsíce, 300 žáků se vystřídalo a ještě jsem si na učilišti tady vyškolil 13 rozhodčích. Javorka, Bezděkov tady, Kříp, Farářství, všude hráli kluci. Z toho jsme potom vybírali z těch manšaftů jako ty hráči, kteří byli šikovní, jako, že dřív ta mládežská soutěže nebyly. Nastoupení 300 žáků, jako to je množství, že si někdo představuje. 3 měsíce hrálo, středa, sobota. Na té škváře jsme hráli na celý hřiště, i když to byli jako mladí kluci, že jo, tohle to všecko. No a mělo to svůj úroveň. Takový turnaj tady v kraji nikdy nebyl. A dneska bych ho těžko taky dával dokupy, že jo. Když chcete něco dělat, tak musíte mít k tomu lásku. A já jsem se místo z Blámek nebo něco takového pochytil toho, že jsem se tohleto věnoval. Mně se to líbilo a dovedl jsem pochytit pro to, jak se říká, další lidi. No. A to je důležité.